Nic a musíš dojet, musíš dojet. Dobře, ale hezky golmani, dobře. Pojď. A vem si ten půlk a masí zpátky, pojď. Dobře Jiří. A jedeš, Pavle, jedeš. Krásně, škoda. A hned s pukem musíš valit. Pojď, Zendo. Pojď. Gól. Dobře, golman, dobře, Mára. Jirka, pojď. Jo, to jsem nenatočil. Dobře, Jiří. To je střelec. Hej! To je hotovo. Jedem dál. Bílý, výborně.